Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude nákupový video, já už jsem dlouho nenakupovala, takže proto žádný nákupy nebyly. Ale teďka jsem už si mohla něco koupit zase po dlouhé době, tak jsem si potřebovala udělat i radost. Takže jsem něco málo pokoupila a je to tu. Mám teda jenom jeden jediný kus oblečení a to je tohleto tričko. Je to tričko na ramínka a měli ho ve slevě v taku, za stovku jenom. A já mám na léto takovýhle trička fakt ráda, proužky ještě víc, takže já jsem furt proužkovaná. A prostě černobílý, klasika. Bude se hodit skoro ke všemu, takže to je super. Pak jsem si ještě kupovala teda včera podprsenku, spodní prádlo, ale to vám ukazovat nebudu, takže to vynecháme. Jdeme dál. S oblečením teda už to nic nemám. Pak tu mám ještě, co jsem kupovala mimo drogerku. A to byly teda tady ty svíčky, tady ty čajovky. Tady ty jsou kokosový a tyhle nějaký z kořice s jabkem. Hrozně krásně voněj, akorát teda mě, jsou teda z Kiku, akorát mě teda docela zklamalo to, že když se prostě zapálí, tak absolutně nevoněj, ale vůbec. A přitom takhle, když k něm čuchnu, tak voněj fakt hodně silně, ale zapálíte je a po vůni ani památky, takže bohužel. Takže ty asi nedoporučí, možná jenom, že pěkně vypadá jako dekorace. Takže asi tak, jinak stály 55 korun. Tady jedny a jejich tam, kolik jich tam je, 24? Asi 24. Takže škoda, že nevoněj, no. Pak ještě v Kiku jsem si koupila takovouhle dozičku skleněnou na vatový tamponky. Takhle se to otevře, já mám tam teda ty tamponky. Mně se to hrozně líbí jako dekorace a stálo to kolik? 25 korun, takže to je jako úplně nic a je to fakt hrozně pěkný jako dekorace. A já jsem to právě už dlouho scháněla a konečně jsem našla. Potom další ještě nedrogerkový, myslím, že poslední věc. Tu mám tuhle tu kávovou svíčku, mám ji teda od Vietnamců, stála nějakých 35 korun a já, to je moje stálice prostě. Nádherně voní po kafi, není to žádná taková ta umělá hnusná vůně, nedusí a strašně krásně provoní pokoj, takže to je pro mě prostě top svíčka a fakt hrozně moc se mi líbí ta vůně a kupuju si dál a dál. No a teď už tu máme teda drogerkové věci, většinou tam mám teda věci, kterými docházely, které jsem si potřebovala dokoupit. Takže začnu vatovýma tamponkama, prostě ty nesmí chybět, jo? Já si kupuju stále prostě tady tyhle ty od Lilibe nebo Lilibe z Rossmana. Nakupovala jsem teda jenom v Rossmanovi a ještě v DM-ku teda. No a je jich tam teda 120, jsou 100% bavlny, jsou jemňoučký, hrozně dobře se s nimi odličuje, je jich tam hodně a to je nějakých jenom 25 korun, takže jsou i docela levný. A nemůžu se těžovat, kupuju si pořád, takže to jsou moje taky stálice. No a jelikož můžete slyšet možná, že mám rýmu, nebo snad ne, já doufám, že to neslyšíte, ale já cítím, že mluvím trochu nosem. Tak jsem potřebovala teda zase kapesníky, no a já si kupuju vždycky tady v těch ozdobných krabičkách, v Rossmanovi teda, tady ty Alouette. Nejčastěji je jich tam 100 a jsou 4 vrství, takže a jemný, takže nedřou nos. Tentokrát jsem si vybrala takovouhle podzimní krabičku, jinak mám ještě teďka s takovým nějakým, nevím, takovou barevnou, takovou letní, tak teďka mám podzimní. Ty kapesníky jsou fakt super. Nevoněj ty dále. Ne, nevoněj. Další věc, co se mi docházela, pěna na holení, tak jsem hledala nějakou nejlevnější, protože mě to stačí nějaká levná, tak jsem šáhla tady po tady od Isany, od Isany,
taky stál nějak do 70 korun, moc nestála. A chtěla jsem zkusit nějakou novou, já jsem měla dřív od nějakou růžbu od Balej a chtěla jsem zase jinou, já prostě potřebuji vždycky změnu, já nevydržím mít něco dlouho. A šahla jsem tady po té broskvový, strašně nádherně voní teda. Už se těším, až ho vyzkouším, doufám, že bude dobrá. Já myslím, že teda asi jo, ale nevím, no a zatím, jako když jsem zkoušela dávat na ruku, jak je hrozně jemňoučka a nádherně voní, úplně jemně po těch broskvích, úplně bych to snědla. Ale ne, jíst to nebudu, píšu, že se to jíst nemá. Ne, tak určitě i zkouším, nevím, no, recenze na to asi psát nebudu, co bych o tom psala, jo, super, ohlídejte se. Ne, tak to ne. Pak mi docházel odlakovač a já jsem chtěla nějaký trošku lepší, než ten, co jsem měla doteď. Prostě odlakovače je jasný, že ten aceton prostě vysušuje nehty, nebo celkově prostě odlakovače vysušují nehty. A já jsem chtěla něco šetrnějšího, tak jsem hledala něco třeba na zpevnění nehtu nebo něco takového. No a v DM-ku jsem teda hledala něco u Sally Hansen, tak jsem zkusila tenhle, ten je pro citlivé a umělé nehty, no to je jedno, asi citlivé, tak pro, aspoň pro citlivé, nehty s vitaminem E a heřmánkem. Zatím jsem s ním spokojená, fakt mi ty nehty tak nevysušuje, fakt úplně jsem nečekala, že to bude až tak dobrý, takže, ale na tím bych možná mohla dělat recenzi, nevím, srovnat třeba, nevím, uvidím, já nic neslibuju, protože když něco slíbím, tak to pak nesplním, takže ne, žádný sliby, sliby chybí. Takže Sally Hansen a dám mi teda docházel deodorant, tak jsem hledala se nějaký, no, jsem zkoušela najít, vybrat si nějaký, co byl zrovna v akci, tak jsem sahla tady potom od Dove a šáhla jsem teda po něm dobře, protože úplně nádherně voní. Úplně, já nevím, je to taková sladká, svěží, ovocná možná vůně, ale fakt, a když prostě to na sebe našpěchám, tak to furt cítím strašně výrazně a pěkně to voní, co jsem chtěla. Takže jsem zatím super. Takže dobrý. Pak jsem jen tak náhodně šáhla do regálu s nějakýma krémama na ruce, protože v zimě, já používám krémy jenom v zimě, protože v létě se mi ruce potí, tak nepotřebuju krémy na ruce. No a já jsem jen tak jako, mně se hrozně líbil ten obal, tak jsem si říkala, tak jako očuchám to a nádhera, hůně, ovocná, sladká, jak bonbony, nevím. Není to zase úplně moc silná vůně, voní to úplně jemňouci, když to máte na rukách, krásně hydratuje, prostě úžasný krém na ruce, je levnej od Synergenu. A no, hrozně pěkný balení, se hrozně líbí to balení, úplně takový roztomilý, holčičí. No jo, já jsem hračička taková, takže... A já nevím, jak mě teďka vidíte, protože se nějak zatáhlo. Ale vypadá to zatím, že jako světlo na mě jde, ale nějak je to tak. Dál, už před XX dlouhou dobou jsem si koupila řasenky, měly v akci od Miss Sporty za nějakých 65 korun dvě řasenky z řady Studio Lash. Tak jsem si vybrala tu moji stálici, prostě nejlepší řasenka, jsem s ní hrozně spokojená, vydrží strašně dlouho, tak tady ta žlutá 3D Volumetic Mascara. A pak k tomu jsem si vybírala ještě nějakou druhou a šahla jsem tady po tý Instant Volume a je teda taky skvělá, já mám ráda řasenky od Miss Sporty, mám snad jenom hlavní řasenky, prostě pořád si jich držím, nevím, prostě mi vyhovujou a hrozně dlouho vydržím, nevysychají tak rychle, tak tady tuhleto druhý balení už mám asi přes rok a furt jako, no teď už jako je vidět, že už trošku jako dodělává, ale pořád prostě se s ní dá malovat nedrolí se. Tak na to jsem teda dělala recenzi a tady na to teda ještě bude. Takže. Takhle poslední dvě věci tu mám. Potřebovala jsem zase na podzim nějaký balzám na rty a já totiž, já nevím, já na podzim zimě nemůžu nosit rtěnky, nebo rtěnky ještě jo, ale lesky na rty.
protože mě z toho nehorázně mrzne pusa. Mě to prostě v zimě vadí. Takže v zimě většinou rtěnky nebo balzámy na rty, a já jsem žádný balzám teďka nějak vůbec neměla, všichni mě došli. Tak jsem šahla tady potom, který už jsem měla taky kolikrát, tak tady tomu odlabela. Soft rose, strašně pěkně to voní, jemně, docela dobře to chutná a hrozně dobře to hydratuje rty, takže ten jsem používala, už několikrát jsem ho měla a vracím se k němu pořád to. A poslední dvě věci, jsou to laky na nehty a já jsem strašně chtěla vyzkoušet ty nové limitky, nebo co to je, prostě nové laky od Rimmel, ty Space Dust, nebo co to je. A čekala jsem, až to teda bude v akci, protože to stálo nějakých, nevím, 70 korun, protože se mi za to dávat nechtělo. No a teď byl v akci v Rossmanovi za 50, tak jsem šahla tady po tom zeleným, strašně krásná barva. Když to natočím takhle, je fialový, když to natočím takhle, je zelený. Mně to připomíná úplně strašně takovou vánoční barvičku, takovou stromečkovou, fakt nádherný lak a těším se, až ho teda vyzkouším. Moc se těším a možná si půjdu ještě pro nějaký, protože je fakt nádherný, uvidím, jaký bude teda na nechtech. No dobrý. No a poslední lak měli teďka v Rossmanově v akci za 20 korun. Lak od Gosh. Je to tady tenhle ten oranžovej, úplně nádherný, mě to úplně bylo do očí, musela jsem ho mít prostě. Taková pravá podzimní oranžová sytá teplá barva. Mám ho teďka na nechtech, vypadá úplně nádherně. Je sytej, úžasný. Udělám ještě samostatný článek o něm zase. Takový ty laky na nechty, co tam vždycky dávám. Úplně jsem se do něj zamilovala, úplně nádherný. Tak krásný. A až se mi teda oloupě, tak zkusím ten od Rimmel. No a to už je teda všecko. Já doufám, že se vám video líbilo, že máte rádi nákupový videa, nebo tak. Já ještě teda samostatně to nafotím určitě na blog. Moc vám děkuju za podporu, že jste mi hodně psali, že jsem se teda vrátila, že vám to udělalo radost. Tak to jsem taky ráda. A já doufám, že se máte skvěle jako já. A prostě máte super, super. A já se s vámi teda těším u dalšího videa. Nevím, co to bude. Prosím, neptejte se mě, kdy bude další video a vůbec ještě, co bude video. To je prostě spontánní, já to nevím, třeba ještě hodinu. Já vám napíšu, že bude třeba příští týden a já ještě třeba za hodinu se rozhodnu, že točím hned. Takže prostě já točím spontánně, takže se mě prosím neptejte. Kdy bude nový video. Takže jo, mějte se krásně a těším se u dalšího videa. Ahoj!